Druhá část naší výpravy začíná v Kyjevě na vlakovém nádraží a nočním vlakem pokračuje do Dnipropetrovsku. Vlastně dnes již správně řečeno do Dnipra. Nový název má město od roku 2016 a příčinou je zákon o dekomunizaci Ukrajiny. Dnipropetrovsk byl složením jmen řeky Dněpr a bolševického revolucionáře Grigorie Petrovského. No a protože řeka neměla s bolševiky nic společného, tak její část v názvu města se zachovala. Tady už si dopřáváme snídani v Dněpru před hlavním nádražím a pomalu vyrážíme poznávat zajímavá místa třetího největšího města Ukrajiny. V parku Lazara Globy nás okamžitě zaujme stavba připomínající věhlasné světové operní budovy. Hlavně tu v Sydney. Na rozdíl od ní by ovšem tahle verze z Dnipra jaderné explozi bez pochyby odolala. Ano, samozřejmě hygienu nelze podceňovat ani na cestách. Tady vidíme památku místním obětem z rusko-ukrajinského konfliktu. A hned opodál se k nebi tyčí 3 rakety v parku raket. Menurach je největším židovským centrem na světě. Řeka Dněpr je 4. nejdelší v Evropě, po Volze, Dunaji a Uranu. Na jejím břehu se nachází stavba hotelu Parus. Stavba hotelu započala v 70. letech minulého století a trvala až do let 90. Hotel nebyl nikdy dokončen a už ani nebude, neboť řeka podemílá jeho základy. Nyní je toto dědictví po Sovětském svazu výzvou hlavně pro fondy Urbexu. Nejlepší přístup je prý v zimě přes zamrzlý Dněpr. Nějakých 80 km od Dněpru se nachází město Záporoží. Proslulo výrobou automobilů Záporožec a také výrobou elektrické energie. Ať už díky vodní elektrárně Dněprogas, svého času nejvýkonnější vodní elektrárny na světě. Ve městě se také nachází muzeum proslulého závodu Motor Sich. Ten vyrábí hlavně letecké motory nebo průmyslové turbíny. Geroj Sovětského Sajuza Ivan Afanasajevič Čupilko pracoval v závodu v letech 1932 až 1935 a je mu věnován památný text na tomto tanku. Bohužel se mi v archivech nepodařilo dopátrat, za jaké zásluhy. Ulice Zborný prospekt měří téměř 11 km. Nedivil bych se, kdyby se další hrdinové Sovětského svazu rekrutovali z řad místních poštovních doručovatelů. Tady míříme na ostrov Chortice, na kterém se nachází skanzen záporožských kozáků. No ale dost bylo měst. Tady přijíždíme k Heničeskému jezeru. To je proslulé svou růžovou barvou. Ano, slyším, jak se ptáte, proč je růžové. Tak já vám to teda řeknu. Zásluhou jednobuněčné řasy, která na slunečním světle vyrábí beta-karoten. Záleží ale i na úhlu pozorování. Někdy se z růžové stává oranžová. Pokud budete takový magoři, že pojedete z Kyjeva 2 dny jenom proto, abyste viděli tento přírodní úkaz, pak se nenechte odradit začátkem jezera. To totiž barvami příliš nehraje. Pokračujte dál podél jeho břehů až k molům. Tady přejíždíme na krátkou koupačku mezi medúzami v Azovském moři. A
Po rychlém osvěžení jedeme zdolávat další stovky kilometrů do Skadovsku. Konkrétně rovných 200. To už je snadné jako ukrojit si máslo. Ve Skadovsku nás k návštěvě lákala diskotéka, ale my jsme řekli ne a raději jsme navštívili Luna Park. Tam jsou vole autíčka ještě. Jo, půjdeme na autíčka. Už bych docela slez, ty vole. Pičo. Doufám, že to postavili vole správně, jo. A protože to konstruktéři opravdu správně postavili, mohli jsme druhý den ráno vyrazit lodí na Maledivy. Tedy na ukrajinské Maledivy. Ostrov Džerilgač, který se tímto označením honosí, je největším ostrovem Černého moře, přesto je trvale neobývaný. Nečekejte ale, že na něm budete sami. Každý den se loď ze Skadovsku 3krát otočí, aby přivezla nebo odvezla jiné návštěvníky. Ale po 5. hodině, kdy odplouvá poslední loď, se ostrov výrazně vylidní a zůstanou jenom ti, kteří přijeli stanovat. To můžete buď ve svém vlastním stanu, nebo si nějaký na ostrově půjčíte. Pokud se rozhodnete na ostrově stanovat, rozhodně z něj nespěchejte. Kromě koupání totiž nabízí bohatou přírodu, více než 400 slaných jezer a jezírek. Melouny se na Ukrajině prodávají na každém rohu a jsou vážně vynikající. A pokud vás umrzí koupání, můžete si zaplatit safari. A večery se pak dají trávit různě. Taková ukrajinská vodka se sušenou nasolenou rybou při měsíčním světlu na pláži taky není k zázemí. Jenom se nemůžete divit, když pak nemůžete trefit do stanu. A jitra jsou zde tichá. Tedy pokud se ze stanu vyhrabete v 5 rána. To si pak můžete užít pozorování východu slunce z pláže anebo pozorování delfínů, prohánějících se kolem břehu ostrova. A pokud byste si s nimi chtěli i zaplavat, nebojte se vyrazit tak 20 až 30 metrů od břehu. Třeba budete mít štěstí. Co si budeme povídat? Tomu, že i v našem věku vypadáme pořád skvěle, děčíme hlavně poctivé dřině. Ale teď už je čas se posunout zase o kus dál. Krátká zastávka v Mykolajivu, prohlídka města, oběd a hurá do Oděsy. A to už je ona, Oděsa. Největší ukrajinský přístav v Černém moři.
někdejší obchodní a kulturní centrum ruského impéria. A tady jsou známé Potěmkinovy schody. Původně se jmenovaly schody kardinála Richelieu, který byl v letech 1803 až 1814 guvernérem Oděsy. V roce 1925 však schody proslavila scéna z filmu Křižník Potěmkin, který popisoval revoluční události z roku 1905. Právě tímto směrem postupovali ve filmu kozáci, střílející do lidí, a někde odsud se pak rozjel i kočárek s dítětem, což je asi ta nejznámější scéna z filmu. Dnes už ale na schodech nikdo do lidí nestřílí a i díky tomu jsou vyhledávanou atrakcí Oděsy. Tady míříme právě ke schodům a soše kardinála Richelieu. Dále se pak tyčí hotel Oděsa. Pokud si budete v Oděse místo všudy přítomných kebabů chtít dopřát tradiční kuchyni, navštivte galerii Afina. V suterénu se nachází výborná jídelna. Ale tady už spěcháme na pláž Langeron. Мне так трудно прошлое забыть. Как-нибудь однажды, дорогая, вы меня свезете хранить. Дорогой длинною и поцелуною. Křižníky ukrajinské flotily míří do přístavu oslavit 30 let nezávislosti Ukrajiny. Nejedná se tak o úplně běžnou scénu. Ale tohle už běžná scéna je. V ulicích Oděsy to prostě žije. A jistě by to žilo i v Arkádii, pokud by provozovatelé místních klubů zvolili trošku příznivější cenovou politiku. 1000 korun za vstup na diskotéku u nás moc lidí nedá, natož pak na Ukrajině. Takové to tady dřív opravdu nebývalo. Jinak je Arkádia plná klubů, restaurací a různých atrakcí. Pokud už v Oděse budete, zajděte se podívat i sem. Ale to už jinde jsme. V klubu na Deribásovské ulici, nedaleko Potěmkinových schodů. Za návštěvu stojí i oděské katakomby. Jedná se o nejrozsáhlejší katakomby na světě. Souhrnná délka je asi 2500 kilometrů. Místy je úplná tma, ještě že jsme si vzali noktovizory. Dělám si srandu, to je nový filmový trik, který jsem se právě naučil. Ale dobrý, co? Katakomby v Oděse vznikly těžením kamene pro stavbu města a za druhé světové války byly využívány partizány pro odboj proti fašistům. Část chodeb se však jí zřítila, což je i důvod, proč Oděsa, ač má stejně obyvatel jako Praha, nemá a nebude mít metro. Мы находим в земле. Мы занимаемся военно-исторической реконструкцией. На восстании событий Первой мировой, Гражданской войны. Мотаемся по всей Европе, по
Jedno z plánovaných využití katakomb byl i úkryt před jaderným útokem. Tady jsme svědky běžného sporu dvou gentlemanů o jedno parkovací místo. Zapomeňte na techniku, zapomeňte na strategii, tohle je pouliční rvačka, tohle je otázka kdo z koho. Ale teď nás omluvte. Spěcháme do opery. To už je ona. Budova je inspirovaná operou v Drážďanech. A tradice baletního souboru sahá až do roku 1923. No a právě balet je naším cílem. A když balet, tak ten je nejbaletovější. Labutí jezero od Petra Iljiče Čajkovského. A teď už nerušte a vypněte si telefony. No a z divadla rychle na stadion. Do Oděsy totiž přijel mnohonásobný šampion ukrajinské ligy a taky vítěz poháru UEFA z roku 2009. Šachtar Doněck. Černomorec Oděsa hrál od brzkých minut oslaben o vyloučeného hráče a na polovinu Šachtaru se dostával jen sporadicky. Za to Šachtar hrál v klidu. Udržoval si náskok 2-0 z prvního poločasu a v tom druhém zahazoval šanci. Kdybych to měl rozebrat v elektronické tužce, viděl bych to asi nějak takhle. Šachtar se nakonec dočkal i třetího gólu a po zásluze si z Oděsy odvezl všechny 3 body. No a my jsme si ještě naposledy užili večerní Oděsu, a to včetně filmového festivalu na schodech Potěmkina. Ráno jsme ještě jednou navštívili schody, podívat se na východ slunce nad přístavem a pak vyrazili na dlouhou cestu domů. I hned na jejím začátku nás však zastihly silné turbulence, které ve vyšší či nižší intenzitě provázely naši jízdu téměř 5 hodin. Na vině byl na povrchu silnice často absentující asfalt. Přesto se nám víceméně úspěšně dařilo provádět náš stroj číhajícími nástrahami.
ale starší stroje, určené pro místní podmínky, nám vždy zmizely v nedohlednu. Pozitivní je, že v případě totálního poškození stroje a mnoha hodinového čekání na odtah lze po celou dobu loupat slunečnicová semínka. Ale ne všude na silnicích chybí asfalt. Prvních 300 km ho sice bylo poskrovní, ale zbylých 200 se jelo krásně. A před Dniprem dokonce i po dálnici. Specialitou místních dálnic je častý výskyt cyklistů, ale i třeba přechody pro chodce nebo otáčení do protějšího pruhu. Do Dnipra jsme nakonec dorazili v pořádku. Vrátili těžce zkoušený vůz, přesedli na noční vlak do Kyjeva a ráno v Kyjevě na letadlo domů.